Čus, já zašiu Minecraftu a dneska, lidi, tady máme takovou novou mapu, kterou jsem našel úplně totálně na jednom takovým fanouškovským serveru. Jde v podstatě o to, že ta mapa je o tom, že máte ve prostřed úplně totálně obří kámen. A ten kámen musíte totálně celý zničit. Když ho zničíte, tak vlastně z něho získáte prostě klasický stone, co jiného prostě byste z toho měli dostat. A ten kobl právě potom můžete dávat sem třeba k nějakým určitým merchantům, abyste si nakoupili různý nějaký byty, nebo potom dokonce i nějaký jádro. Který když to jádro potom hodíte sem, tak ten stone se kompletně změní a máte tam třeba i nový jednotky, jako třeba iron, coal, anebo různý další věci, třeba i diamanty se tam spavnou a podobně. No a vlastně vaším cílem je furt neustále to upgradeovat a potom si za to kupovat i nějaký další lepší věci, lepší pickaxy a podobně. A jsem celkem reálně zvědavý, co se může stát, když se dostanete na úplný konec. Je to v podstatě něco jako taková jakoby idle hra, taková je v fulzovkách, jakože i klikačka. Škoda, že tady za vás nemá. Minuje něco jako za vás, kdyby se řeklo, že by to byl třeba i nějaký autokliker a takhle to tady není. Ale vypadá ta hra opravdu hodně luxusně, už jen kvůli tomu, že to vytvořil snad jenom jeden týpek, tak to fakt vypadá zajímavě. Dneska si to lidi zahrajeme, pokud byste chtěli pokračování, určitě nezapomeňte hodit like a máte když tak snad teda doufám odkaz v popisku videa, pokud na to nezapomenu. Takže si to tak můžete zahrát všichni sami, jo. Nicméně na začátek, máme tady emergency shipment, kde si můžeme vzít samozřejmě nějaký ten pickaxe, takže pojďme se pořádně vrhnout na to nějaký minování toho kamene. Protože na začátek si musíte vymajnovat nějaký ten kámen, abyste si když tak potom mohli koupit samozřejmě lepší pickaxe. Jo, vidíte samozřejmě, já myslím, že každou minutu se snad právě ten kámen vždycky jakoby refreshne, abyste tam právě zase nějaký ten pickaxe měli. Teda pickaxe, co se miluji, nějaký ten kobl, že jo, prostě ten stone, aby tam byl. Jako, prostě vypadá to zajímavé, že z toho důvodu, že já vždycky většinou tyhle ty klikačky, tyhle ty minery, já to mám rád. Je to prostě takový chill, takový oddech. Vlastně můžete si to pamatovat, že já jsem vlastně taky před nějakýma dvouma rokama, nebo před rokem, nevím, jsem natáčel Infinite Stone, pokud si to dobře pamatuju. To mě fakt jako hodně bavilo, tam jsme minovali jenom jeden takhle prostě ten kámen a to bylo fakt jako taky taková čilovka, takže to mě taky hodně bavilo. Nicméně, my už máme teda koukám, že 26 koblu, takže my ten kobl právě můžeme využít na to, že bychom si koupili právě lepší krumpáč. Tady máme třeba, že Stone Pickaxe právě, takže máme konečně stoneový pickaxe a ten pickaxe, když tak můžeme hodit potom jako zápalnou věc nějakou, protože jako už to fakt jako nepotřebuje. A teďko teda můžeme využívat právě ten stoneový pickaxe, abychom to měli vždycky zase rychlejší, aby jsme rychlejc mohli minovat, protože to prostě bude daleko jednodušší. Mě taky jenom napadlo, kouknu se ještě v rychlosti na ten pickaxe merchant, aby jsem věděl, za kolik můžu další. Jestli tam už potřebuju teda coal, 32 coalů a 32 andezitu. Dobře, takže coalový pickaxe to bude ještě celkem zajímavý. Coalový pickaxe jen tak teďko asi mu teď kolko nezískáme. Nicméně, abych se přiznal, že teď máte toho bitmerchanta nebo core researchera. V podstatě toho bitmerchanta, to vám hned řeknu, co je, to vlastně u něj si kupujete tady ty byty, nebo potom tady máte třeba i enchantovaný kobyl, což je docela zajímavý, za to získáte silver byty zase. A vlastně vždycky ty byty, za ty byty si právě můžete kupovat právě nějaký vylepšení ty jádra. A ty jádra hodíte sem a pak se vám to změní, že jo. Nicméně, co jsem tak teď koukal, tak vlastně. Počkej, za co si vlastně můžete koupit level 2? My máme level 1, by the way, kdybyste nevěděli, jo. Já teďko, abych se přiznal, nevím, co přesně máme. Podle mě máme level 1, ale další level potřebujeme za ty silver bity. Silver bit se dá koupit za 64 bronze bitů. A co tak vím, že tak ty bronze bity máte dokonce i tady. Takže máte jich tady 12, takže si je rovnou můžeme vzít. Tady si můžete dát na sebe zelený kalhoty, že prej, že just in case, jako prej jenom pro případ nouze. Tady mám další bit, něco co tady mám další bit, jasně. Tak můžeme to takhle hezky tady proskoumat, další bit. A další bit, ok, takže 16 bitů máme. Kolik jich ještě potřebujeme? Já se ještě kouknu. Potřebujeme jich 64. Celý stack potřebujeme. Dobře, a ten jeden bronzový byt se dá koupit za. To tady lidi není. Jeden bronzový byt je za jeden kobl. Jasně, takže pojďme to teda vyměnit. Dáme si to takhle, vyměníme si to. Máme teda. A už máme 64, takže pojďme si teda koupit jeden ten silver byt, ale já potřebuju dva na to, abych teda mohl mít nějaký ten core, že jo. Takže budeme muset teď chviličku asi namajnovat nějaký věci. Ale pojďme se ještě kouknout na kompresor. Teď koukám, že díky tomu, že kompresoru můžeme mít jakoby v podstatě ten kondenzovaný cobblestone, což je jakoby v podstatě kompresovaný enchantovaný kobl. A to je teda zase za celý stack koblu, jo, takže za celý stack koblu, no to ještě celkem že zajímavý. Já se ještě radši rychlosti kouknu, za kompresovaný získáte rovnou silver bity 2. No tak to je celkem cool, to možná to budu kupovat i přes ty komprese, protože to je takový možná asi i jednodušší, že se vlastně rychleji dostanete k tomu, co vlastně chcete. Nikdy zase na jednu stranu vlastně nemusíte zase přecházet jakoby celou tu cestu až dozadu.
tak co je potom teda jednodušší? Vlastně je to v podstatě asi jako jenom na vás, že pokud vlastně si budete chtít třeba kupovat nějaký ten pickaxe, tak si koupíte rovnou i ten kompresovaný kobl a nebo takhle. Prostě možná ten kompresovaný kobl potom bude v reálu asi až potom nějak jako lepší, ale momentálně se na začátek to asi nevyplatí. No nicméně uvidíme. Hele, já už mám teda momentálně 42 koblů, takže pojďme si to teda vyměnit. Vezmeme si takhle ty bronzové byty. Už mám přes další stack, takže krása. Co jsem to sakračkou udělal? Jo, já jsem to vyměnil. A to chci vyměnit zase znova, takže hele, silver a silver. Paráda, takže máme teda dva silver byty. Můžeme si teda koupit level 2 core a voila, máme to refreshnutý a už si můžete všimnout, už tady máme ten andezit, takže vlastně už máme krásně andezit, díky kterému teda potom můžeme, je to teda andezit, že jo, jenom se rychle konu, je to andezit, dobrý, už to se radši ubezpečil. No a díky tomu, že máme ten andezit, tak vlastně potom už si budeme moci koupit právě lepší pickaxe, když teda vlastně nemáme stále teda ten coal, takže teda ještě bude celkem jako zajímavý. Doufám, že se mi třeba ten coal jako najednou zjičený objeví třeba vevnitř, třeba já nevím, jako tam bude já nevím, možnost třeba získat jenom jeden kobl, teda kobl, jeden coal jako za to jedno spavnutí, nikdy nevíte. Takže docela jsem na to zvědavý, jestli se nám tady nějaký teda ukáže, anebo se ještě potom za chviličku kouknu, kolik vlastně stojí teda ten coalovej update, protože vím, že tam právě jakoby updateíček na ten coal byl, takže to se taky potom na to reálně budu muset nějak podívat. Nějak koukám, že mám teda 19 koblů zatím momentálně, 24 koblů teďko máme a 20 andezitu, no. Zatím jako docela pohodička, budu si muset teda koupit novej pickaxe za chviličku, takže 27 koblů asi na to instantně využijem a uvidíme. Jinak teda koukám na ty updaty, tak potřebujete 8 silver bitů na to, abyste teda mohli mít právě ten level 4 core, takže vy v podstatě těch 8 silver bitů to ještě budeme teda celkem docela dlouho tady našetřovat, ale kouknu se, potom můžete mít gold bity, jasně, můžu využít nějak ten andezit, to získáme teda 3 bronze bity za ten andezit, takže to se celkem asi vyplatí možná spíš ten andezit momentálně investovat do těch silver bitů, aby to rychleji zase jako šlo, jo, takže uvidím, ještě momentálně teda za chviličku se asi o tom nějak přesvědčíme, nicméně asi spíš, že si koupím ten krumpáč a uvidíme, no. Se teďko lidi můžu teďko krásně všimnout, že mám teďko 2 staky, takže to je parádička, docela jsem teďko jako hezky minoval, takže pojďme to teda nějak jako teďko tady vyměnit. Já se jdu teda kouknout, asi půjdeme tady do tohohle, že bychom si koupili teda nějaký ty byty, takže za andezit můžete získat teda 3 bronzové byty za jeden, což v podstatě jsem celkem zvědavý, kolik se teda dostanem. Pojďme to vyměnit, máme teda 3 staky, takže si můžeme teďko vyměnit krásně tohleto, takže ty silver byty hezky, děkuji. A co dál? Toto máme teda ty 3 silver byty a potřebuji teda 8, abych měl teda tu koulovou fázi. Jo, takže v podstatě potřebujeme teda ještě vyměnit teda ten kobl, jo. Jenom teda, jo, já ten kobl asi vyměním, když tak si vezmu třeba ten dřevěný pickaxe, on se s tím jaký nic nestane, že jo. Potřebujem teda tohle ještě jednou. Jasně, potřebuju to teda ještě jednou, abych teda si získal. Možná máme level 3 core, já teďko přemýšlím, co jako bude lepší. Ale jestli teda máme tady level 3 core, který potom teda, no, jako že tam budeme mít potom i nějaký jako ty briky, já nechápu, k čemu mi budou briky, takže na ty briky se asi vykašlu a rovnou půjdu spíš asi tady do tohohle, kde teda potřebuju teda jen získat teda celý stack andezitu a mám to hotový. OK lidi, osmička je tam a můžeme to krásně jít vyměnit, takže level 4 core, prosím, šoupni ho tam a ukáž, dobře, máme tady teda mosy cobblestone, že žádný briky tam teda nejsou, což je celkem zajímavý. A mě by teďko reálně zajímalo jasně, že 64 mosy cobblestone a získáme kondenzovaný mosy cobble. Jasně, a ten teda by mě celkem zajímalo potom, co teda můžeme získat, jinak tady teda potom můžeme mít coalový pickaxe, který už je lepší, protože má efficiency 1 a unbreaking 1, takže se samozřejmě ničí pomalejc a máte tam tu eficienci, tak to bude celkem paráda. Nicméně teda jeden mosy kobl vám dá 5 bronzových bytů, ty kráso. Tak ten mosy kobl musím říct, že na jednu se je docela dost, ale opravdu dost dobrý. Takže na to se fakt docela těším. Ale já bych teda teďko si rád natěžil teda nejvíc ten kobl a ten andezit, abychom teda měli právě teda ten vylepšený kobl pickaxe, teda ten koblovej pickaxe, abychom si mohli teda samozřejmě koupit. Na to jsem teda fakt docela zvědavý, že já budu tady kopat i teda i ten mosy kobl, takhle hezky. A hlavně teda ten andesit s tím koulem, to jako určitě. Takže hezky to tady jedko zase všechno takhle krásně vymajnu, ať máme co nejvíc toho koblu a co nejvíc andezitu i koulu a všeho možného. No prostě chápem se, to můžeme krásně potom vyleblit, vyupgradeovat a uvidíme, jak to dopadne. No, jako zatím musím říct, že se mi ta minihra líbí, že to je furt neustále nějaký jako upgradeování, nějaký vylepšování, což je taková prostě taková ta pohodička právě u těch jako klikrů. A po
podobně. Prostě musím říct, že vždycky ten styl se mi vždycky prostě líbil v Minecraftu. Je škoda, že jako je málo miniher na tohleto. Jako, fakt jako je to strašná škoda, protože je to takový chill, u kterého prostě můžete jenom minovat a to je všechno vlastně, co jiného byste chtěli u toho dělat, že jo. To je prostě nejlepší tohleto. Já to mám strašně rád. Když tak můžete napsat do komentářů, jestli máte taky rádi takovýhle styl hry, protože je to fakt jako jednoduchý. Jednoduchý jak svině, ale zároveň jako na odpočinek ideální. Lidi, je to tam 32, takže můžeme to už konečně jít koupit ten vylepšený pickaxe, šup, vylepšený pickaxe, koulovej pickaxe, paráda, konečně mám koulovej pickaxe, máme to boenchantovaný. A jo, dobře, teď by mě celkem zajímalo, co teda můžeme dělat dál. Musíme teda šetřit na další ten core, my máme level 4, potřebujeme level 5 a na to potřebujeme teda 16 silver bitů, tam můžeme level 5, to bude nějaký další jako věci v tom, a nebo potom 32 bitů na další jako něco jinačího. Potom na iron už potřebujeme teda goldovej bit, ale goldovej bit ten se nám získá pomocí 64 silver bitů. To už bude fakt jako šílený, teda jako abych se přiznal, to už bude jako hodně na dlouho. Ale já si myslím, že tak či tak bychom to teda ráno mohli nějak jako dát. Nicméně teda jo, jako si můžete teďko všimnout, tak jako docela už jako rychle teda minuju, což jako je docela hustý. A mně se to docela líbí, jak teďko docela jako minujem. Je to oproti tomu, co jsme měli teďko předtím. Oproti tomu, jak jsme minovali, je to prostě daleko rychlejší. Jedno už je takhle řečeno. I když já si tady tak či tak myslím, že v podstatě, když jako já vyměním ten mossy cobblestone právě, takže vlastně ten mossy cobblestone se nám jako vymění a dostaneme za to strašně moc, ne? Uvidíme, těžko říct, jako těch bitů za to podle mě dostaneme strašně moc, ale tak či tak si myslím, že to potom jako nevíde na to, abychom teda měli jakoby i těch silver bitů hodně, no uvidíme, nicméně necháme se překvapit, já to tady jako tady teda vymajnu, ještě bych dneska chtěl teda dosáhnout teda dalšího upgradeu, takže doufám, že se mi to jakoby podaří, právě upgradeu myslím tím jako dalšího kóru a takhle, protože si myslím, že další pickaxe už asi dneska jako nestihnem. Přece jenom docela dlouho mi trvalo, než jsem teda udělal teda ten koulovej pickaxe, takže uvidíme, jak dlouho by mi trvalo jako ještě další. Pojďme se rovnou kouknout, kolik vlastně jaký je to další. Mossy cobblestone, to potřebujeme 64 granitu a 64 mossy cobblestone a to je granite pickaxe. Tam už máte efficiency 2 a unbreaking 3, tak to je docela dobrý. To by se celkem potom taky docela hodilo, takže uvidíme, jako jak na tom budem. Když si stejně myslím, že ten mossy cobblestone já teď spíš využiju na to, že bych ho tam vyměnil za ty byty, jo, protože podle mě je to teď jako lepší varianta, no, takže těžko říct, no. Jednou, že prostě snažím se, co to jde, jo, takže je to opravdu docela jaký náročný, jako to takhle samozřejmě všechno takhle tady jako minovat a podobně. Pojďme to teda vyměnit, já tam vyměním teda asi ten kobl, to samozřejmě, kobl vyměníme, vyměníme teda ten mossy, protože si myslím, že by teda mohl se vyměnit a pojďme to teda takhle vychangeovat za ty silver bity a uvidíme, kam se teda reálně dostanem, schválně na kolikátku se dostanu. No, moc se říkám, dostal, mám teda 5 silver bitů, no to je docela málo, takže bude to chtít jako podle mě daleko větší jako práci, věřte tomu, prostě daleko větší práci v tom jako, ale jako nic se s tím asi dělat jako reálně nedá, jako co si budem. Kompresory teda tady, jako, že dostaneme kondenzovaný mossy cobblestone a ten se dá vyměnit za kolik, prosím tě, mi ještě akát řekni, kondenzovaný je za 5 silver bitů, no. My potřebujeme kolik, my potřebujeme, no 16, to už je docela dost, no nicméně, já myslím si, že tak to asi dneska lidi ukončíme. Pokud se vám video líbilo a pokud chcete pokračování, určitě nezapomeňte hodit like. Uvidíme se, že někdy příště a zatím se mějte. Čus.